Tam jsou fotky. Je tamhle to. Co to na mě kouká? Kde? Tahle černý stín. Jo, to je. To je Kuba. On jde nahoru. Vidíš, tam je Kuba. Náš Kuba. No, ale to se nahybá. No, právě. Vidíte to? A jo. Vidíte? Jo. Až to vypne to teď úplně? Jo, ale je to tam. To je úplně divný, vej. Nahoře, že? No, ano. To je divný. Hala, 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 hala. Hala. Jo, to tam chodí. To je Kuba? To je Kuba. Kuba je tady. Teď Kuba je tady. Zasněte to, zasněte to. To tam bylo. No pojď se, pojď. Hala. Tak dobrý večer. Je tady se mnou prosím kdo na komunikaci? Je tady nějaký duch, nějaká entita, která by chtěla komunikovat se mnou na chvíličku? Mám v ruce takový přístroj, zablikáš mi na něj prosím? Dáš mi znamení přes ten přístroj, co mám v ruce? Můžu tě o to poprosit? Nechci otravovat. Tady nějaká entita, která tak kdysi byla, nebo je, nebo žila. Je tady nějaký duch, který tady je. Co to bylo? A sakra, to jsi byl ty? Můžeš jít ke mně? A zablikám ti na ten přístroj. Nechám ho takhle opřenej na tý stolici. Dáš mi znamení přes ten přístroj? Že mě slyšíš? To je pekelný horko. A
to byla rána, tyhle, jak z telefony zahoře, tyhle. Ty krásu. A šel domů, my jsme tam hned běželi a nikdo tam není. A jak kdyby měl bílou parku. No. A teď jsme tam, běželi jsme tam a opravdu tam nikdo nejde. Jirka vyšel nikdo a mamá někdo vyšel za ním a tak dolů a tam nikdo nezpadl. Řekni to ještě jednou na kameru, až vidí. Že tady jsme seděli a teď prostě to vyšlo za tebou a šlo to dolů bez baterky, úplně fakt jako... Já říkám, Marče, ale co to je? My jsme na to pobědli. Co to je? Teď jsme vyběhli a nikdo tam nebyl. Jsme no, tam nikdo nebyl. Ale fakt jako postava, jako postava, žádný stín. Tak, já se tam jdu teda podívat. Uj, ty vole. No, no, děkuju. Mám to natáčet? Mhm. Kluci, říká, tam nechoďte, jo. Pani, teď se něco navstalo, já tam jdu sám teďka. Holky ti to řeknou, jo. Jo. Já už tam začnu natáčet, víš, jak nic. Tam měli ten spirit box. No. A buď 6 nebo 8 duchů. No, tady toho je hodně, no. Ale holky ti řeknou, co jste viděli. Tak, teď děvčata viděli, někdo šel za mnou, já jsem se i otáčel, když jsem šel s tou kamerou ven, že tam někdo je, za mnou jsem to cítil a viděl jsem nějaký stín a hlavně tam něco bouchlo, jsem odcházel. A teďka holky mi říkají, že někdo šel za mnou. Bílý dlouhý vlasy, jako tu starou čepici, ten klobouk. Mám úplně husí kůže teďka. Haló? Ty jsi šel za mnou? My jsme tě viděli. Můžeš jít zase ke mně? Ten duch, co šel za mnou, co vyšel, odsaď. Můžeš se mi ukázat zase? Jsme se zase... Jako tady zevnitř. Mám teda hodně nepříjemný pocit tam, tyhle. No. Ale? Se zasvítí. Tam se svítí a tam není možný zejít. Z druhé strany. Normálně jsem měl jako husí kůži. Z druhé strany. Ale my nevětáme do té místnosti. Tak najednou, kdyby bylo chvilkou úplně. Tady mě kluci aktivitu tu chvilku. Mám to natočené. Ale chvilka, tam tela fitka. Pak jsem celou růhl tam, ale tam v okruhu nic. Teď přijdu sem, zapustím jako desetela. A zase to. A jo? To jsme hodně jako vzvíš. A tam to je to, co jsem dělala předtím. Můžeme se tam i podívat? A ty tam jdou oni. Já myslím, že zatím nemusíš, kluci mají, no, no, no. Ukáž svítit. A budu natáčet. Tak, a já zapínám termokameru, jo? Tak jen natáčet. Takže můžeme. Okej, než to... Zapně to tak, jak to má. Jo, mi svítí, já jsem si nevzal baterku. Takhle dobrý?
Jo, jo. Bacha na haxny. A jestli tady bude, tak ho uvidíme. Tak jestli tady někde bude, tak ho uvidíme. Haló? Přesně tady to bylo položený. A tady v té úrovni jsme byli. Haló, můžeš s náma se ukázat? Můžeš s náma komunikovat? Neboj se, my ti neublížíme. A ty neublížíš nám. Tak co máme dělat? Kolik vás je tady? A s pokorou jsme přišli. Tak křížky za těmi hledají, nic tady není. Co jsi říkal minule, že má klub běžet? Jak to? Takhle to mělo zapnutý, jo? Nebylo to na 50 tady? Bylo to tady na 50. A na 100 měl tam to, ne? Takhle jsem to měl, takhle to dělal, ne? Asi jo. Takhle to dělal, já to vím. Ale jsem tě jmenoval, že měl dávat na 100. Ne, já jsem se dal na 100. Máš? Už tam mám jednu balbaru, ukáž. Máme nějaký signál? Jo. Jo, křížek tam už je zelený. Je ti to kruce. A zatím tam nikoho nevidím. Kolik vlásků je? Pokud mám paní, nechci to rozdělat, nechci to rozdělat.
To je telefon, ale. Takhle jsme to měli nastavený. Kolik vás tu je? Pomoc! 7. Ne, já jsem si říkal pomoc. Pomoc na děti šel. Kolik vás tu je? Můžeš to prosím tě zopakovat? To je telefon. No nevím. Co to si, pojď to si. Hele, bliká to. Jsem telefon nedosáhne už. Můžeš prosím tě rozblikat tento přístroj přede mnou, největší silou, co můžeš. Předveď to. Můžeš to zkusit ještě víc, největší silou, co můžeš. Chceš se s námi komunikovat? Nevím, co slyšel. No co? Nevím. Nevím, no. Můžeš projevit svůj interakci nějakou, cokoliv.